Jsme teď na hradě Křivoklátě a čeká nás velmi zajímavá prohlídka. Nevydáme se totiž úplně běžnou trasou a naším průvodcem nebude žádný průvodce, ale přímo kastelán hradu Luděk Ferenczl, který nás vezme do jedné z věží, kde podle jeho slov nás možná čeká velmi zajímavý objev. Tak pojďme. Je 3. srpna a začíná vlastně poslední etapa opravy střechy kaple, která se zahajuje sejmutím vlastně bednění a sejmutím plechování na sanktusníku. No každá věžička obsahuje takzvanou hrotnici, na které je naražená takzvaná cibule. No a už od pradávna se do této cibule schovávají poselství předků. Dávají se tam různé tubusy s historickými událostí té doby, ve které se věžička nebo věž opravuje. Tudíž čekáme takovýhle nález a moc se na něj těšíme. Jsme oblečeni pracovně, protože je to velmi komplikovaný výstup na věž na lešení a budeme se teda těšit, že tam něco najdeme spolu s klempířem, který nám umožní otevřít právě tuto cibuli. Aby mi vypadla spodem, jo? No takhle, já si to chytím ze spoda. Počkejte, tak já vám ji přetočím. Nebojte, já mám si ji taky, když na to nevypadá. Já půjdu tady. To je pan Schindler. To musím vzít, pan architekt. V pozici uvidíte všechno, co jsme našli. Jo? Tak se mějte, díky, naschle. Kolik má, tak 20 kg? Už je tady, tak? Jsou tam. Co na to bude vstavit? Naše úsilí s kastelánem bylo korunováno úspěchem. Vyšplhali jsme až na vrchol věže hradní kaple, kde po odkrytí horní části střechy byla nalezena 2 pouzdra se zatím neznámým obsahem. Takže je teďka naším úkolem ta pouzdra otevřít a podívat se, co obsahují.
opravy kopule na věži nad vstupní branou z bílých cihel a oprava zvoničky nad hradní kaplí. V báni této poslední nalezen 8. května 33 plechový váleček zaletovaný s uloženými pamětními předměty uvedenými v přiloženém zápisu, jež byly pod číslem uchovány ve skřínkách dlouhého stolu hradního archívu. Cibuli v Makovici jsme našli dokonce 2 tubusy, jeden ocelový a jeden zinkový. Ten starší se jevil jako ocelový, takže jsme ho otevřeli a pochází z roku 1933, kdy se tady dělala zásadní oprava věžice. A ten druhý, který jsme otvírali posléze, ten zinkový, jsme předpokládali, že bude starší, ale vyvedl nás úplně obsah z omylu. Našli jsme tam záznamy o jednoduché další opravě, ku podivu už po 20 letech, to znamená někdy v roce 1956, a shodou okolností je tam připomenuta tehdejší významná událost na Křivoklátě, kdy se tu natáčely 2 velké filmy režiséra Vladimíra Kršky a ten nejznámější je opera Dalibor. Takže jsme našli několik fotografií a úžasný, krásný zápis o této události, ručně psaný malířem Karlem Šnoblem, rodákem a vlastně malířem Křivoklátu z poloviny 20. století. V 56 znovu zhotovena báně, péčí státní památkové práci provedla Charita chrámová služba s klempířským Františkem Altmanem z Libišných u Neratovic, pomocníkem Karlem Vítou z Prahy, Bubenče, správcem hradu byl v té době oblastní inspektor Bedřich Hablůj, kastelánem Jiří Strádal, krajským inspektorem Flanderková, ředitelem doktor Burián. To je kašírovaný, to asi jo? To je nový schodiště, to tam nebylo. No, protože to je filmový schodiště. No, to je filmový schodiště, to právě, protože to je, tam je koukala. Na to byly prachy tenkrát. Veškeré nálezy, které jsme dneska našli, samozřejmě budou zdokumentovány. Ty starší z roku 1933 se standardně vždycky ukládají do archivu, což se také stane, ale myslím si, že by bylo dobré je vystavit veřejnosti, což se také stane v nejbližších dnech. Takže návštěvníci, kteří přijdou na prohlídku hradu, budou moci toto zahlédnout a potěšit se vlastně tím poselstvím z té doby. No a samozřejmě krásný dopis Karla Šnobla z toho roku 1956 bude také ozdobou této expozice. No a dozvěděli jsme se v tom zápise z roku 1933, že původní schránka, která tam byla do té doby, obsahovala úžasné záznamy z požáru z roku 1826 a leží v archivu v Praze, takže první cesty právě povedou na Chodov, kde se pokusíme najít tento obsah schránky, aby jsme mohli uceleně zdokumentovat toto období, vlastně nejvýznamnější období z doby opravy, rekonstrukce Křivoklátu od roku 1826 do současnosti. Máme před sebou nález té mladšího tubusu. Je to zinková roura, která byla umístěna do Makovice v roce 56 a našli jsme v ní několik fotografií, které dokumentují tehdejší natáčení filmu Dalibor a potom filmu Z mého života režiséra Václava Kršky. Tady je třeba vyfocený s představitelem Dalibora s Rudolfem Cortésem, či pak vzácnou fotku tehdejší slavné herečky Marie Podvalové jako Milady, sestupující ke královskému soudu. No, tuto událost zaznamenal významný křivoklátský malíř a hlavně rodák
Karel Schnobel nádherným písmem a nádherným vyobrazením křivoklátu, kde nám popsal všechno, proč se vlastně ta věžička opravovala a z jakého důvodu tam byly vloženy fotografie s tímto záznamem. Mám v rukou první schránku, která se jevila starší a také byla starší, pochází z roku 1933 a byly do ní vloženy tehdejší noviny, byly do ní vloženy tehdejší fotografie. Máme možnost zde spatřit i zajímavé bankovky z tehdejší doby. No, pak je tu spousta fotografií právě z první republiky. Myslím, že fotografie jsou trošku i známější, takže tady je třeba vyobrazení části rohu styku severního křídla s Královským palácem. No a zajímavostí byly mince, které byly v takovém krásném pytlíčku od hydrofilového gázu. A zase jsou to mince jak rakousko-uherské, tak později československé, zatím teda ještě zoxidované, tudíž musíme očistit, aby jsme přesně identifikovali, která mince je. Té identifikaci samozřejmě slouží velice dobře i vlastně pamětní list, který je standardně součástí všech těchto schránek. No a zde se dovídáme, že vlastně byla tato oprava konána, kdo ji dělal, jaký řemeslníci, jednotlivý jména. Byli zde vyjmenovaní i vlastně úředníci tehdejší správy, dokonce nájemníci, kteří bydleli zde na Křivoklátě. Je zde pak důležité poselství najité tehdejší schrány, která pravděpodobně byla z poloviny 19. století, která se vyňala, jako dneska my jsme vyňali tyto dvě schránky a byly pečlivě zdokumentovány, popsány, co v nich je a byly uloženy do archivu. Dneska archiv se nachází v Praze na Chodově, tudíž jedna z prvních cest povede právě do toho archivu, aby jsme mohli ověřit, jestli skutečně tam všechny tyhle listiny jsou uloženy. Rozsah nálezu, který byl v té starší schránce. No a samozřejmě my se k tomu připojíme se opět tím starým postupem, že se píšeme veškeré věci, které v těch původních schránkách byly a samozřejmě do toho úředního záznamu a do toho pojednání zvolíme stejný postup, že tam budou řemeslníci, že tam budou občané, co tady bydlí, že tam budou zaměstnanci hradu. A samozřejmě doplníme opět fotografiemi, penězi a samozřejmě i moderními prostředky předávání informací. Věřím, že třeba za těch 50-70 let na to bude technika, která to přečte, ale myslím si, že ten papír je základ všeho, takže toho papíru tam bude také dostatek. Věžice by měla být dokončena na konci září, kdy se ta schránka bude ukládat, ta nová. No a 6. října 2011 v 16 hodin odpoledne bude osobně arcibiskup pražský a primas český Dominik Duka při slavnostní bohoslužbě zvon světit.